Stojíme tady u jezera, ještě furt, a vydáváme se na cestu okolo tohoto jezera, co je tamhle. To objevíme kolem dokola, je to 33 km. Takže po takových raněch peripetích, vlastně chvilkových, kdy jsem si před měsícem koupil tadyhle nový, tadyhle, jak je to tadyhle vidět, já vám to ukážu, takhle. Koupil jsem si nový špálky na brzdění. Jo, a jak je, tady jak je vidět, tak prostě tam žádný špalek není, že jo? Není, a nebude tam žádný špalek, takže dneska jedu bez brzadních. Po dvou hodinách hledáme. Jo, hledáme, hledáme a vlastně prošli jsme celý auto a prostě jsme to našli. Někam jsem to strčil a evidentně tam v tom autě někde bude, ale prostě nevím kde. Ono to někde vyplave, až si koupím nový ty špalky a nový ten volej. Takže zatím ahoj, ahoj, my jedeme. Dostali jsme se na cyklostezku okolo jezera Lanacau. Tam vzadu, na druhé straně jezera, tak tam už je Atlantik. Počasí mě chytli nádherný. Dorazili jsme do Lanacau oceánu. Jsme trošku zbrzlí, protože sice krásně svítí sluníčko, ale je to nic moc. Je kolem těch 80 stupňů, tam se kluci koupou. No, možná ten Atlantik je teplejší jak vzduch. No, tady máme úsek cyklostezky takový panelkový, jako i uzoučký. Takže ahoj, ahoj. Nádherně to bobišek zvládá. A měl by nám ten betonek, který prostě neskončil. Že to bychom asi nezvládali, protože tady je šarý písek samej. A dorazili jsme na protilehlou stranu jezera. Tam vzadu na druhé straně jezera máme někde auto. Jsme neustále na druhé straně jezera, takže jsme se dostali do takového úseku, kde není cyklostezka. Asi se vrátíme zpátky na cyklobrdo. Jo. Už máme 3/4 cesty za sebou, která zbývá nějakých 10 km. No, máme poslední 3 km do cíle dnešní etapy, už se blížíme domů. A to už máme poslední metry do cíle dnešní etapy. Tak sláva na zdar výletu, jsme doma. Kolik jsme to tady nakonec udělali, Bobišku? Takže to bylo za 44. A jo, dobrý. Mohlo být o něco teplejst. Mám zmrzlý ruce, ale dobrý.